Posloucháte podcast 42 s Dagmar a Petrem. Dnes uslyšíte. Je to právě i o tom, že taky někdo si zpochybňuje nějaké věci z rodiny, že z rodu, protože rod se snaží zajistit nějakou jistotu. A proto on nejenom pomáhá, ale i omezuje. Dobrý den, zdravíme všechny posluchače. Dobrý den. A přivítat chceme i našeho dnešního hosta, kterým je žena, milovnice a objevovatelka života. Žena, která už jako malá věděla, že bude mít velkou rodinu a má velkou rodinu a je zároveň kromě jiného velkou propagátorkou a udržovatelkou rodinných tradic. Vítáme tady paní Světlušku Hradilovou. Ahoj. Vítám vás také. Ahoj Světlanko. Světlanko, jak se máš? Mám se dobře a užívám si takového toho docela už zimního dechu venku a užívám si toho, že můžu sedět tady za oknem, nemusím někam jít a můžu se jenom dívat a užívat si, že doma je teplo a teď jsem uspořádala svoje děti, mladší část, a aby mi tady nechali čas i prostor na natáčení, tak to je takové taky odlehčení zajímavé. Děkuju. Blíží se nám Vánoce, o kterých mluvit nechceme, ale ať chceme nebo nechceme, je to nějaká tradice. Ubývá nebo přibývá tradic? Nebo jak je to s jejich dodržováním v dnešní době? Jak to vnímáš? No tak ať máme svůj názor na to, co je tradice, tak já jsem tady taky si poznamenala, že teď nějaké tradice taky jsou, včetně těch Vánocí a Velikonoce a tak dále. Ale je to všechno, třeba i to, že o víkendu máme být doma, jako počítáme s tím, nebo máme nějak být spolu, nebo prostě všechno. Tradice není jenom kroje a nějaké dožínky a tak dále, ale v podstatě všechno, co je zajeté a s čím se počítá. Co jsme si vyhodnotili jako celek. Já vždycky říkám, pro sebe jsem tak jako definovala tradice jako něco, co společnost si vybrala jako důležité, jako samozřejmé, jako to, co by se mělo nějakým způsobem dodržovat. A v podstatě ty společnosti na tom potom i jedou, protože je to pohodlnější, je to srozumitelnější, lidi se stávají kompatibilnější, tak jako více do sebe zapadají, nemusí každý rok stejnou věc řešit, jestli budou oslavovat Vánoce nebo ne, co budou dělat na Vánoce, jestli prostě nebudou objevovat pořád stejné kolo a stejnou Ameriku. A přesto se Světluško občas zdá, že jako společnost tradice hromadně opouštíme. Teda kromě těch, kteří mají nějaký marketingový potenciál, jako například svatý Valentín. Je k tomu nějaký důvod? Tak život, i včetně těch tradicí, je takový vlnitý, že? On jednou je dole něco, jednou nahoře a v podstatě je to tím, že něco upadá, protože lidi nevidí v tom už význam. Protože jsme zapomněli, jaký je v tom význam. Proto i já třeba občas říkám, že i svým dětem třeba říkám, vy čekáte na Ježíška a proč? Proč přesně? No to je právě, že prostě to období ještě, to všechno musí vyzrat. My když něco opustíme, tak nějakou dobu chceme vydechnout a užít si toho. A my si tak pěkně užíváme a potom najednou tak rok, 2, 3 a potom si říkáme, ale chtělo by to něco, pojďme něco a začínáme prostě vytvářet nové. A většinou to je takové exprompt, jo, ale jako nějaké samovolné, ale normálně já jako volám ženy potom, jako muže nevím, ale hlavně s ženami pracuji a říkám, pojďme vytvářet nové tradice. A to říká i můj manžel taky, jako na jeho akcích nějakých. On říká, pojďme vytvářet nové tradice smysluplné, protože někdo třeba udržuje nějakou tradici, kde se pije, kde je, nevím, zabíjačka, cokoliv,
a pro mnohé to už není vůbec nic, co by chtěli udržovat. Tak proto začínají odmítat spolu s těmito tradicemi celkově. Říkají, mě tradice nezajímají, jsou hloupé. A přitom je tam spousta moudrosti v tom. Co nám vlastně ty tradice, když to vezmeme teďko všeobecně, co nám vlastně teda dávají? Jo? Jsou to tradice staré generace, tak mladí už je chtějí opustit, ale dávají nám... K čemu přispívají? No, tak minimálně by mohli, ale nemusí přispívat k té propojenosti těch generací, že kdybych já chtěla skutečně, kdybych chtěla přijmout, že moje babička, moje prababička a tak dále, dědeček, pradědeček, oslavovali něco takto a takto a užívali si toho. A já bych chtěla pochopit, co oni si tam užívali, proč toho užívali. Proč třeba, i když babička věděla, že dědeček prostě na nějakém svátku si dá o pár štamperlí víc, než ona by chtěla, tak stejně si to prostě jakoby nechali, dopřáli. Proč? A kdybychom se do toho podívali, tak bychom viděli zatím třeba těžkou práci, že fakt byli ve velkém napětí, fakt nevěděli, jak to dopadne, ta úroda a ta zima a jestli přežijí. To my máme tu výhodu, že nám to je jedno, jaká je úroda. To se odrazí jenom na peněžence, ale neodrazí se víceméně na tom, jestli přežijeme, což u našich předků tak nebylo. Některé rodiny mohly i nepřežít, anebo velice jako živořit. A my taky nechceme třeba nějaké věci přijímat, jako třeba staneme se vegetariány a nechceme jako zabíjačka, je to nesmyslná tradice. Já jsem ji doopravdy neviděla někdy plnou, jako jak tady se to oslavuje, ale viděla jsem, že párkrát i v novinách nějaké fotky, ale dokážu si představit, že bych mohla jako být na takové oslavě, to je oslava, že? Zabíjačka. Je to proces toho zpracování, toho práce. Ale dovedu si představit, že já jsem tam a dovedu si představit, protože oni to berou jako svůj zdroj obživy a přežití. Oni ví, že když mají prase nebo 2 nebo 3 v mražáku, tak prostě tu zimu přežijí. A to jsou naše vnitřní, velice hluboké, bytostné strachy a potřeby přežít. Minimálně přežít. To je v podstatě často se zachovali a dochovali se k nám, došly tradice přežití. Ne tolik žití a bytí a šťastného bytí, ale přežití. A proto je to taky hodně lidí říkají, já nechci už udržovat tradici jako jenom přežití, i když nenazývají to tak. Jo? My už chceme žít. My žijeme v době, kdy se dá žít. Přesto všechno, co se děje kolem nás. A proto lidi mohou to opouštět a volat vnitřně potom, aby byly prostě rituály, a tradice, které budou o skutečné radosti, o hloubce, ne o radosti skrz slzy, ale skutečně radost. Jsou toho ti mladí lidé dneska schopní? Oni vlastně žijou v tom okamžiku, protože ten svět mně připadá strašně jako zrychlený. Připadá mi, že ta babička s tím dědečkem, když šli na nějakou takovouhle akci, nebo když se povedlo, když se urodilo, takže byli schopní se z toho života jako víc radovat, nejenom v tom utrpení a nejenom v tom přežití, ale že měli prostě daleko víc čas na to ten život žít. Mně připadá, že to dneska ty lidi už asi ani nejsou schopní zvládnout, protože je kolem spousta vzruchů a informací. Máme hodně peněz, žijeme v hojnosti. No tak můžeme porovnávat, co chceme, ale prostě žijeme v takové době. A kolem nás jsou takové technologie. A dřív se chlubili, že někdo mohl chlubit, že objednávku udělal za půl roku, nějakou objednávku velkou, no protože tam to dopisování dopisama bylo prostě zdlouhavé. Jo? Ale dnes žijeme tak, že já napíšu už dokonce ne mail, ale napíšu SMS-ku a dokonce možná,
když už jsme ve velkém kontaktu s někým, s kým tu zakázku děláme, tak už nebudu psát ani dobrý den, zdravím vás, mám tady takový dotaz a prostě napíšu tak červená nebo černá, nebo no, prostě něco, jo. A ten člověk mi prostě odsouhlasí, nebo pošlu 2 obrázky. A musíme s tím počítat. Nenadarmo jsme se narodili v této rychlé době. Já neříkám, že to je dobré, ale zase nemůžu říct, že to je špatné. Protože včera jsem taky probírala s jednou ženou technologie a jestli je odmítnut nebo ne. A já říkám, tady já s vámi mluvím, protože 2krát v mém životě, minimálně 2krát, neodmítli se technologie. Poprvé, když mě udělali několik transfuzí, když jsem byla malá, to bych nepřežila bez toho, protože jsem měla nějakou vážnou nemoc. A po druhé, když mi udělali operaci, a to bylo před 22 lety, a taky to tam prostě by něco prasklo a tak dále a už prostě pravděpodobnost přežití byla by velmi malá. Takže já jsem vděčná, že jsem v této době a dostala tyto 2 šance. Protože jak minimálně se z toho zrodilo 7 dětí, kromě toho, že já žiju, můj život také a moje rodina mě má a já mám tento svět, ale ještě 7 dětí. To znamená, že asi to stalo za to. Určitě žijeme v rychlém světě a každý svět přináší něco jiného. Ale ty mladí, jak vy ptáte se, jestli oni jsou schopni, často se říká, že oni o nic se nezajímají a tak dále, to vůbec není pravda. Ty, kdo pracuje s mladými, tak oni vidí, že i přesto, že jejich bouřlivá puberta, která se třeba i roztáhne trošku, jakože prodlouží se, ona je bouřlivá, ona je taková, oni jsou ty, kdo jakoby lámají to všechno staré. Ale protože v podstatě ta doba, my žijeme v době změn a oni čím aktivněji budou lámat, tím rychleji vznikne něco nové. Takže já se úplně nebojím toho, že se teď hroutí pojem, já nevím, i rodina, všechno. Teď se všechno zkoumá. Teď mladí chtějí fakt ověřit, jestli to stojí za to v tom pokračovat. A to je lepší, než slepě pokračovat a být nešťastný celý život. Mm-hmm. Ale vraťme se zpátky k rituálům a k rodinným tradicím. Kdyby z celého toho spektra měla 2 vypíchnout, který by to byly? Tak já určitě už několik let jsem nadšenou zastánkyní toho, že vůbec rituály, samozřejmě celý rok, kolo roku, plno rituálů bylo u našich předků a plus různé přechody a tak. Ale teď se věnují opravdu hodně zavinování a taky nový, v podstatě v českém prostředí rituál je to dokolébání. A tyto 2 rituály mě úplně fascinovaly. Nejdřív jsem je objevila jako pro ženy po porodu, jako ten zavinovací rituál. On dřív se taky nazýval poporodní zavinování. Ale potom on se rozšířil, protože to je přechodový rituál, takže tam to se může udělat i nejenom po porodu, ale i po přestěhování se, po rozchodu, po ukončení nějakého pracovního poměru nebo nějaké smlouvy, ale i pro začátek něčeho. Protože když já něco začínám, tím pádem něco i uberu, něco ukončím. Takže abych to kvalitně ukončila, jak počítač. Já třeba nejsem úplně na počítači, ale vím, že manžel mi říká, nesmíš zavřít notebook, musíš ho ukončit. takže abychom, a i počítačovým mužům je to jasné, takže abychom kvalitně něco začali, tak bylo by dobré kvalitně ukončovat procesy, což je to zavinování. V podstatě o tom to je smysl. A to je vlastně pro muže, pro ženy, pro mladé, pro staré. Je to prostě proces, kdy dokončujeme něco, aby to bylo úplné, aby nás to do budoucnosti nějak nám nevyplynulo, zase znova nás to nezaměstnávalo tu mysli. Rozumím to dobře? Vyplynout může, ale je to méně pravděpodobně, pokud já to ukončím, tak je méně pravděpodobné, že o to se nám stane. Protože když všechno uzavíráme včas, já to porovnávám často s zemědělstvím, že když já uklidím
jablka opadané, lístí opadané a tak na podzim, kdy oni jsou ještě hezké, že? S nimi se dobře pracuje, tak já potom nemusím se v tom, jak se to správně řekne, Znova hrabat. Těch hnilých těch plodech. Když už je to hnilé, takové prostě blatíčko, pokazí to i tu trávu kolem stromu, tak proč bych to dělala na jaře po nějaké době, když to můžu udělat včas a mít prostě hned hezkou zahradu. Neříkám, že lístí nepatří na zahradu, ale tak vezmeme ta hnilá jablka, tam asi neměla by být. Plus víme, že tam jsou i nemoce potom z toho. Tak úplně stejně s tím rituálem zavinování. Jedna paní, která taky hodně obnovovala tento rituál v Rusku, tak ona přirovnávala náš život trošičku tak mechanicky, ale ke komodě, která má hodně těch šuplíčků. A ona říká, každá naše událost a i každý rok života, to je ten šuplíček. A my můžeme ho pěkně složit, zavřít a mít pořádek, anebo ze všech šuplíčků bude tam viset ponožka, tam něco, tam ještě něco špinavého někdo zapíchl a nevypral, nesložil. A potom to tak vypadá. Tak jako asi lepší představa, že můj život je uspořádaná komoda, než ta taková. Mě na tom zaujala ta myšlenka toho ukončování, řekněme, těch kroužků, protože zase z života, z praxe, kterou já mám, povětšinou se stavíme do těch rolí těch začátků, toho začínání, těch inovací, toho nového, ale jak si zapomínáme dokončovat. Je to o tom, když to takhle znova? Dokončovat vědomně, kvalitně, věnovat tomu celý den, protože třeba rituál zavinování, on v podstatě dělá se tak 3-4 hodiny minimálně a většinou 5 a 8 hodin. Což znamená, že já vyčlením si den a vím o tom dopředu. A říkám si, že tehdy a tehdy, třeba 20. prosince, budu mít rituál zavinování. A co je cílem, čemu se budeš věnovat? Třeba zavinování, já nevím, porodu, anebo přestěhování se. Aha, a já už prostě celý měsíc tím žiju, já přemýšlím, co chci, mě tam položí otázku, ta obřadodějka řekne, popřemýšlej, co všechno chceš nechat v minulosti a co chceš otevřít. No tak to já jako beru to vážně a chodím a na tom přemýšlím. A tím pádem ten proces běží a potom se už jenom jakoby uzamkne tím rituálem, ale on je takový dlouhodobý a potom ještě, to jsem dřív nevěděla, ale později začaly mluvit ty obřadodějky taky o tom, oni se už neptají, jaký chceš mít výsledek, jak pochopíš, že rituál proběhl úspěšně pro tebe. Jak to pochopí? Oni neptají už tak, ale ptají se, jak za rok bude vypadat to, podle čeho pochopíš, že to proběhlo dobře. Takže rovnou směruji na to, že ten proces musí proběhnout celým tím ročním kruhem. Všemi obdobími. A to právě ty taky se nalaďuješ na to, že aha, to ještě může dobíhat. Ještě to může dozrávat. A to je taky krásné, protože my většinou chceme prostě nezavírat, otevírat nové aj vztahy, cokoliv. Vzpomeňte si to, dřív neoddávali, že ani v kostele, ani na úřadě, když rodiče nepožehnali. A to je taky uzavření. To nebylo o tom, že rodiče nebudou dávat peníze na rodinu nebo něco, prostě, ale říkali, málo to, že chcete vy. Požehnali vám rodiče, dovolili vám rodiče. A to není o tom, že ty děti jsou děti, ale o tom, že ty rodiče jim dá, i když nechtějí třeba, ale nakonec dají to požehnání, tak v podstatě ty rodiče řeknou, tak jo, už nejsi moje dítě, už jsi dospěla. I když třeba nezdá se mi tento Honza nejlepší, myslím si, že tam Petr byl by lepší, ale prostě dobře. Rozhodla ses tak,
tak si to vem. Ale tím pádem oni uzavřeli to období, kdy oni byli rozhodující a pustili tu dceru už. Teď už budeš žít svým vlastním. A taky jí dali najevo, teď budeš žít ty svým vlastním rozumem a požínat svoje plody, co si teď zasela. Ano. Uvidíme. To vypadá jako hodně, takový hodně Hluboké. prospěšný a hluboký rituál. Určitě, co nás posluchači poslouchají, možná, že o tom nikdy neslyšeli. Přijde mi to hodně důležité, ukončovat, zakončovat, nechat ty věci vlastně hotové, nenechávat to tak být. Ale i ta myšlenka toho, že to není prostě jenom střih, že takhle a je zakončeno. Že to je ten proces. A ty jsi říkala ten druhý rituál, který vidíš jako hodně prospěšný, je to dokolébání. Ano, to je dokolébání, které taky vznikalo nejdřív jakoby pro ženy. No, protože v ženském prostředí to je takové žádanější. Ženy více hloubají, hledají, jak by prostě dokončit. Oni nenechají jako vyzrávat. Muži většinou to nechají, že prostě se to jako víno, že uzraje a vybubla a prostě usadí se a vyfiltrujeme, bude dobré. Ale ženy většinou chtějí to rychleji, prostě nějak jakoby podpořit. Tak proto ten proces nejdřív byl pro ženy, ale moje učitelka už dokolebala spoustu mužů, obzvlášť když v Ukrajině teď je válka a ty muži prostě prožívají těžké svoje stavy, ať už byli ve válce nebo nebyli ve válce, prostě jsou v té zemi. A dokolebání je... Já jsem dřív si říkala, o čem je, jako já jsem ještě neznala, tak, ale cítila, že potřebuju ho. Ale potom jsem poznala, byla jsem na semináři, byla jsem dokolebána a je to o tom uvědomění, že my máme nějaký příběh a on prostě už je. Častokrát potkáme člověka, že, kterému je třeba 40 let a on pořád říká, moje maminka, já nevím, nebo moje rodiče něco nedodali, nebo prostě nevím, tatínek s námi nežil, ale je ti 40 let. Prostě tebe se už to úplně netýká. I kdybys tam měl obrovské zranění, už bys mohl je zacelit za ty roky, jo? V podstatě já jsem kdysi slyšela takový názor, že ve 20 cítit zranění z dětství, to ještě v pořádku. Ve 30 už by to mělo být takové jakoby už dost dosycené a zalečené. A ve 40 my bychom měli už o tom mluvit jenom jako, jo, třeba nechal náš otec nebo něco, prostě jako to, co se stalo. A potom u toho dokolebání jedná se o to, že my už nečekáme, protože my celý život čekáme, nebo říkáme, maminka mě nedodala to, tatínek mě nedodal to, babičku jsem neměla, cokoliv. Nebo nežila jsem v rodné zemi, musela jsem být v zahraničí, protože maminka něco, nebo tatínek. Ale my se uvědomíme, že maminka, tatínek, jako ty, kdo nám dodávají zdroje, na kterých visí a padá náš život, oni byli pro nás v dětství, potom kolem těch 12 let my už jakoby jednou nohou pryč, už můžeme i sami se najíst, už můžeme si sami najít nějakou oporu v životě a v 18 už jsme takový docela dospělé, jak se říká, pohlavně dospělé, že? Jedinci, mohli bychom sami být rodiči a tak dále. A co se děje v přírodě? V přírodě prostě dítě opustí svoje rodiče, ne jakože ve špatném, prostě opustí a jde do života. A nevidíme, že by nějaký čáp letal a krmil svoje rodiče, že by rodiče krmili svého čápa, který má už 3 roky. Prostě oni se tam odpojí, ale viděla jsem, my jsme právě měli čápy v Ukrajině na chatě, měli jsme čápy přímo u plotu a my jsme viděli, jak ty děti přiletají k těm rodičům. Ale nepřináší jim žáby, nic, oni jenom přiletí po rozpráví, pocvakají zobáky. Zobáky, ano, poradují se, ale my jsme viděli, protože jeden byl zraněný, třeba ten čáp, jo, mladý,
tak víme, že to přesně byl on. Takže oni se pozdraví, nějak se poradují a naschle, prostě žije každý život dál. A to neznamená zas, že bychom my jako lidská společnost museli se úplně opustit. To ne. Ale neměli bychom už být nalepeni jeden na druhého. Prostě každý by mohl žít svůj život volněji. A o tom je ten rituál do kolebání, že my si to přijmeme. Za prvé podíváme se na svoje zrození, těhotenství, na to a prvotní kontakt a podíváme se, co tam, jaké pocity jsem měla. A v tu chvíli, protože tam je vytvořené vnější podmínky, i hudba, i to, co dělá ta obřadodějka, prostě s námi trošičku napodobuje proces těhotenství, zrození a prvního kontaktu. A my si uvědomíme, aha, tak já jsem prožíval tam opuštěnost třeba, nebo byla mi zima, nebo moc pozornosti, nebo moc se mnou hýbali, cokoliv. A já teď v životě mám takové paterny v chování. Já úplně stejně to vyžaduji, nebo naopak odmítám od svého partnera, prostě od všech lidí. Já prostě to uvidím, uvědomím si, a když to uvidím a uvědomím si, tak většinou už to začíná přestávat mít nade mnou moc. A to je hodně důležité pro ten život v té nové rodině. Je to důležité i pro ty vztahy mezi rodiči. Mně to připadá, jako když bys hovořila o nějakém zvědomění si těch podvědomých, možná zranění si říkala, nebo podvědomých věcí, které jsme nabrali a neseme si a jako jsme si to teda zvědomili a tím pádem dokázali s tím něco, ať už na rozumový, nebo zase zpětně na té nevědomé úrovni něco dělat a pustit to, aby to nějakým způsobem se vyléčilo nebo změnilo. No ano, to teď nedávno jsem taky, mně se líbí na rituálech, že všechno, co tam poznávám, já většinou už jsem četla u Michela Odenta, u Grofa a tak dále, prostě u nějakých vědců a i v jiných, prostě tam, kde neznám jména těch vědců, prostě nacházíš ty odrazy a on právě říká i Grof, i teď jsem zapomněla toho úplně německého super známého psychologa. Jung? No, Jung, ano, že oni říkali, že když dostaneme z podvědomí něco na vědomou úroveň, tím pádem to přestává mít moc. Nebo můžeme to vylečit. Když je to v podvědomí, ono nám to škodí, ono nám to vadí, já nevím, proč to se mnou se děje. A potom se ještě začínám se bránit a říkat, já jsem prostě taková. Já prostě potřebuji, aby mě ráno vždycky někdo pozdravil. Jestli ty mě nezdravíš, mě to vadí prostě. Fakt, to je u mě, jo? A to je se nedívím, protože já jsem se narodila v 4:50 ráno a pro mě to ráno je důležité. A tam byl okamžik, kdy za mnou tam třeba nepřišel tatínek a tak dále, nebo maminka byla zklamána, že nejsem kluk, protože tatínek chce kluka a tak dále. Tak tam určitě mě tam nikdo nepozdravil, jako holčička, jo? A já jsem to prožívala roky, i když jsem prostě si to uvědomovala, ale nedostala jsem si to ještě z hloubky svojí. Prostě jsem už o tom věděla a nic. To ještě taky občas vědět nestačí. Občas je potřeba to procítit tělem. A proto je velmi dobré i ten rituál zavinování, taky se dá, ale do kolebání on je hlubší, a nebo taky takový hlubší saunovací proces. Když někdo umí v sauně pracovat, nejenom jít umýt se a opotit se a znovu umýt se, tak v sauně taky dochází k takovým velmi silným uzdravovacím procesům, vyloženě hlubokým. To je zase ale úplně jiný rituál. Ano. A jiné téma, na které si možná povídáme samostatně, protože to by bylo opravdu, myslím, pro naše posluchače hodně zajímavý. Určitě jsou to hrozně zajímavá témata. Myslím, že právě práce na sobě, to zvědomit si, to, že to potřebuju, to, že mě to pořád někam vrací, že to potřebuju, že to pro sebe můžu udělat a že to může právě i narovnat nějaké vztahy v rodině, protože ta rodina, fungující rodina, a teď nemyslím jenom ta moje rodina, ale i třeba ti starší rodiče nebo i prarodiče nebo i děti. Je to strašně důležité, aby to fungovalo
Protože rodina, aspoň tak, jak to vnímáme my, je něco, co je ten kámen, o který se můžeme opřít, když nám třeba nebude úplně dobře. No to samozřejmě určitě. V tradici rodina je, že základní jednotkou to, a ne rodina. V tradici je rod. Rod je základem. Třeba i dokonce v socialistické společnosti, že říkali, rodina je, co tam, základní stavebník. Rodina je základ, ano. Rodina je základ života. A proto aspoň trochu lidí na to slyšeli, že? Ale jako je pravdou, že tam nějaké přednosti těm rodinám jakoby dávali. Takže jako zanechali prostě. Asi je to fakt tak důležité, že i umělý systém si řekl, že postavíme to na rodinách, protože jinak to asi moc nepůjde. A teď já jsem byla na jedné přednášce, která se týkala financí a úplně mě překvapili mladí muži, mužové to jako povídali o financích, o investování a tak. A moc se mi líbilo, že oni neříkali o jedinci, ale pořád říkali, stačilo by tolik a tolik tisíc zajištěných, spokojených rodin, aby, a to mě vždycky překvapilo, on opakoval to několikrát. Když to řekl poprvé, tak si říkám, možná to jenom tak řekl. Ale on to opakoval několikrát a mě překvapilo, že oni fakt staví na rodině. A to jeden byl třeba mladý, že má vztah, ale ještě není jako vyloženě ženatý. No a teď ještě otázkou je, jestli rodinu řešíme jako vážnou dvojici, nebo tu, co se skutečně vzali a přijali veškeré práva a povinnosti i této společnosti. Protože to taky se hodně jakoby teď řeší a popírá se a říká se, jako proč bych já měla někomu před někým něco sepisovat. Takže mě by zajímalo, jak to myslíte, když říkáte slovo rodina, tak jestli myslíte i o této rovině, jestli se mají brát. I to může být otázka, ale já jsem spíš myslela na ten rod. Jo? Rod a vlastně... Důležité říct si i ty pojmy, protože my často říkáme o něčem, používáme nějaké slovo a ten druhý, v jeho slovníčku to slovo znamená úplně jiné, a potom prostě nemůžeme se dohodnout. Takže To je běžný komunikační problém, že každý hovoříme jiným jazykem, pokud možno dávno vyhynulého kmene. Jo, ona rodina v tomto smyslu, tak jak to vnímám, třeba konkrétně já, je moje rodina, kterou teď vlastně tady máme, a pak je to vlastně rodina, ze které jsem přišla, a rodina, vlastně Petrova rodina je, a to už je ten rod. Jo, já to beru jako širší rodinu, ale on už je to vlastně ten rod. Ale teď nás to říkal už Masaryk, rodina, rod, národ. Rodina, rod, národ. Takže ono to je, aby jsme se v podstatě měli o koho opřít. Jo? Je to o tom, že ten člověk, kterého vlastně si beru k sobě do života, nebo kterého si beru, má nějaké kvality, má nějaké hodnoty a jestli vychází z té rodiny, která to má stejně, tak se máme o co opřít. Ano, ale počítejme s tím, že když je to něco, o co se můžu opřít, to znamená zároveň, že až někdo bude potřebovat se opřít, tak já tam taky mám být. Tak mám připraven být oporou. Jasně, na tom principu to funguje. Nemůžu chtít jenom brát a nedávat nic. Na tom to asi funguje. Protože ono to taky v dnešní době můžeme vidět, jak se říká, občas i píšou takové jakoby posty někdo, že nedávno jsem viděla, já jsem vás nepožádala, abyste mě počali a narodili, jo? Vy jste mě počali a narodili. Takže já vám jakože nic nedlužím. Ale vy mě dlužíte, protože vy jste mě sem přiměli jakoby do tohoto života, že? A no jako to bylo takové přehnané a hodně tam se diskutovalo, jestli má pravdu nebo nemá pravdu, ale
Je to právě i o tom, že taky někdo si zpochybňuje nějaké věci z rodiny, že z rodu, protože třeba ten tlak byl příliš velký od toho rodu, protože rod se snaží zajistit nějakou jistotu. A proto on nejenom pomáhá, ale i omezuje. Aby prostě někdo nebyl tak šťastný, že někam zmizí spolu s nějakým svým vyvoleným. A takže potom mohli říkat, s tímto se nebudeš brát, nebo nebudeš spisovatelkou, budeš lékařkou, nebo učitelkou, prostě cokoliv. Takže tam potom musíme přiznat, že v dnešní době odmítají se ty vztahy často v rodinách i kvůli tomu, aby nebyli zavázány někomu. A obzvlášť, protože ten dluh, jakoby ten náš dluh dětský, že, když jsme děti, tak nám dali mnoho let, kolik, někdo 18 let, no přibližně 18 let, nás krmili, oblékali, zajišťovali. Já už nemluvím o tom, že nám dali vůbec to nejcennější, což je život. To nikdy nemůžeme nahradit tomu rodiči, že? To nemůžeme, i kdybychom chtěli, tak nemůžeme říct, tak já ti dlužím život, tak si to vem. Jo, ale tady to právě i to dokolebání je tak cenné, že říkají, je potřeba pamatovat si o nějaké hierarchii. Ano, že slovo rodičů něco znamená, že má tam být úcta, vděčnost, ale taky tam je i o tom, jak mají téct finanční toky a tak dále. A co je zajímavé v dnešní společnosti, to je docela nejenom obráceně, a je to takové klikaté prostě, je to polámané. To vůbec nemůžeme pochopit, kdo komu co dluží. No ten moderní svět je strašně rychlý a mění se tam různé vztahy, do toho bych se třeba teď vůbec nepouštěla. Já vím, že ty, Světluško, děláš různé rituály a tradiční rituály, nejenom ty, o kterých jsi teď mluvila. Můžeš našim posluchačům představit ještě něco z toho, co děláš a kde by tě případně mohli vyhledat, najít, kdyby měli zájem o tom se s tebou spojit, něco se sebou dělat, nějaký ten rituál si dopřát? No, tak já můžu říct takové dvě hmotné věci, které tak trochu souvisí i nesouvisí s naším tématem. Jedna věc, to jsou podvazovací šátky, to dělám pro ženy těhotné i po porodu. Nejdřív jsem to dělala pro 6 neděli a potom i pro těhotné. A jak souvisí to s rituálem třeba, tak ty šátky se hodí i do třeba rituálu zavinování. Se kupuje sáda 7 šátků, tou novou stavající zavinovalnici, a ona právě do těch šátků potom na konci rituálu balí tu ženu nebo toho muže a tímto způsobem pomáhá, jako dává tu tečku prostě na ten rituál, těmi šátky. A taky hmotná věc, netýká se úplně rituálu, ale týká se to takové i toho rodu. Já vždycky rod si dovedu, vždycky mám spojený se zemí, s půdou. Prostě nedovedu si představit rod, který prostě někde ve vzduchu létá, nebo prostě jsme takoví, co někde zakořeňovali se, pouštěli kořeny, živili se na té zemi. A my, jako tím se zabývá hlavně můj manžel. Já jsem taková propagátorka ploskořezu a on ten, s kým potom nakonec řeší ty objednávky a tak. A to je neuvěřitelný nástroj pro zahradu. Proč je skvělý? Protože on prodlužuje život zahradníka ve smyslu, že tak by babička nebo dědeček už by nemohli, už by byli neschopni, protože je to těžké a tak dále, ale se ploskořezem fakt nemusí se ohýbat a velmi jednoduše se s tím pracuje v porovnání s ryčem a s motykou. Dobře, takže to přidáme pro ty posluchače, kteří neví, co ploskořez je, jak to vypadá, tak je to nějaký zahradnický nástroj, který používáte, a přidáme potom pod podcast vlastně do komentáře nějaký odkaz,
kde si můžou dočíst víc o ploskoři. Ano, a úplně stejně tak mají ho rády i děti. U nás často kupují už i do škol, takže jako toto můžu říct, že skvěle. Tak, u nás tady rodové nějaké problémy mezi dětmi. No a co dělám a na co můžu pozvat, tak v lednu bude právě seminář ve Zlíně. Já většinou co dělám, když teď jsem ve Zlíně, tak se snažím dělat tam, kde jsem, tak pořádám seminář o dokolebání a lektorka přijede z Ukrajiny. Velice silná žena, ta zná o rituálech a o tradicích taky hodně. Od ní se učím už přes rok a aktivně pokračuje. A ona hodně pracuje s kolem roku. Vyloženě říká, že mně se to právě líbí, že my neříkáme si, já mám problémy ve vztazích a celý rok prostě jenom problémy ve vztazích a prostě já nemůžu to vyřešit, protože já jsem celá v tom jako ve vězení. Já pořád myslím jenom na jedno. Ale ona říká, je lepší vždycky to období v kole roku, ono je o něčem, něco je o předcích, něco je o úrodě, něco je o zasevání, něco a procházejte tato období a oslavujte a věnujte se tomu, své myšlenky věnujte, nějaký rituálek udělejte a já vidím, jak skutečně můj život se strukturoval díky tomu, protože já jsem taky procházela někým složitým vším obdobím, věkově možná a děti mi odrastají, odchází už z domu a tak dále. Takže toto taky, nebo já už si uvědomuji, že to nejmladší dítě asi je fakt poslední a má už 3 roky. Jo. Takže toto všechno, ale když já jdu s kolem roku, když uctívám tu energii, která je teď kolem mě, teď energie umírání, že teď už definitivně všechno zemřelo, a listy spadlo. Když to uctívám a umírám spolu s tím, jako obrazně samozřejmě, tak já potom krásněji odpočinu během zimy a nádherně se probudím na jaře. Na jaře většinou už cítíme takovou nabuzenost, místo toho, abychom cítili avitaminózu. Takže můžu pozvat na tento seminář a jinak teď se pouštím do toho, že rituály, nám se zdá, že to je něco, co musí být fyzicky, že prostě přijedu já nebo vy za mnou a my se setkáme, nějaké pírka, nějaký oheň, něco bude prostě. Ale já jsem si jistá, že i díky tomu, v jaké době žijeme, takové dost mentální, tak to můžeme mnohé věci udělat online. A proč bych do toho šla? Protože spousta žen, třeba jako já ze svého důvodu, protože jsem měla hodně dětí a nějak jsem si řekla, že nemůžu někam odjet a tak dále, ale spousta žen z jiných důvodů, ale taky nemohou někam odjet, zatím nejsou schopni si ten den vyčlenit, celý den pro sebe a tak dále, anebo nejsou ochotní jít do kontaktu s někým, koho ještě tak úplně neznají a tak jako, a jak oni by se moc poznali s tou ritualistkou, že? Takže udělají si to sami. Já vím, že já jsem měla období, kdy jsem všechno chtěla dělat svými rukama. Já všechno zvládnu sama. Tak abych trošičku podpořila tu ženu, nasměrovala, řekla, co tam je důležité, vytvořila nějaké pole jako tím, že to znám a provedu, ale pomohla ženě postavit se do své síly a vytvořit ty proměny jakoby sama pro sebe, aby ona cítila, že ona víc je v tom tvůrkyni. Ale to bude samozřejmě i v obyčejném jako fyzickém rituálu. Výborně. Já myslím, že jsme se dozvěděli spoustu informací. Kdy bude přesně ten datum, to si potom řekneme, napíšeme to jako odkaz. A moc ti děkujeme, že jsi si na nás udělala čas. Děkujeme, bylo to hodně zajímavé povídání. Hodně zajímavé a já myslím si, že se můžeme ještě do budoucna někdy setkat a povídat si třeba o dalších důležitých věcech, které se týkají tradic, třeba nějakých rituálů. Zrovna těch tradic třeba v pojetí rodu nebo vůbec o rodu, jak je to důležité. A nebo najdeme ještě nějaké jiné zajímavé téma. Moc děkujeme. Tam je spousta, a i třeba i kdybychom
vzali jenom ty období v průběhu roku, na co se zaměřit, taková. A zajímavé většinou je, že když my to popisujeme, tak lidi si říkají, aha, tak fakt, teď je to prožívám. To je to nejlepší, že většina těch i těch vědomostí o rodu, o těch hierarchii a tak dále, i okolo roku, tak člověk jakoby se nic nedozvídá nového. Jen to dává do struktury. A ono to do sebe zapadne, přesně tak. Výborně. Takže máme se na co těšit. Tak ještě jednou děkujeme všem posluchačům, že se k nám připojili. Děkujeme, Světluško, že jsme si mohli povídat a přejeme tobě i všem krásný den. Krásný den. Děkuji taky. Nasledanou. Líbí se vám náš podcast? Přinesl vám něco? Podpořte nás formou trvalého nebo jednorázového příspěvku. Takové dar za dar. Jak na to najdete na stránkách podcast42.cz. Děkujeme.